krásný den. Dneska jsme přepadli na chatě Hanku Kynichovou. Ahoj, Hani. Tak ahoj, Markétko. Řekla jsi to úplně přesně, na chatě. Ty jsi mi volala před 2 lety. Úplně to vidím, jak jsem jela s mým mužem, s Jindrou, autem a já říkám, je, musí se něco stát, hele, volá Markétě, Markéta si vždycky ze všem poradila, ahoj Markétko, prosím tě, nevíš o nějakým domě nebo bytě, kam jsem se přestěhovala, ty jsi řekla, a ty jsi si prodala dům, já říkám, přesně, já jsem, že jo, kápla božskou, takže ano, bylo to tenkrát takový nepříjemný, nicméně už se to všechno vyřešilo a vítám tě tady u nás. No, já ti děkuju, je to romantické bydlení, protože z jedné strany pole, z druhé strany, já jsem řekla rokle, ty jsi mě hned opravila, že to je údolí potoka. Je to taková, bych řekla, roklička, ale já jsem dodala, že je tam vlastně botyč, který teče, aha, takže když tady večer sedíš a chceš se vypnout, tak opravdu slyšíš, jak ten potok, jak jsem říkala, bublá, jsme ještě naše příměří tady v tom Český. A je to uklidňující. Vždycky jsem si přála, že bych chtěla mít dům, kde budou vzrostlý stromy. Tak mám chatu, kde jsou vzrostlý stromy. A když je velký vítr, tak se bojíš, jestli náhodou ten strom nespadne na tu chatu. Ale ne, je to tady všechno zabezpečený a pan majitel to tady má všechno pod kontrolou. Hele, je to romantika, je to pronájem. Mělo to být na chvilku, už je to 2 roky. Bude to natrvalo nebo hledáte něco? Hledáme něco. Já si myslím, že ten jeden rok tady ještě strávíme, protože když jsme se s mým mužem přijížděli, on říká, Háňo, na rok. No, opravdě, vidím to tak na 2, na 3, takže 2 už máme za sebou a 3. před sebou, tak uvidíme, ale hledáme. Měla si dům plný nádherného nábytku, kde to všechno je, tady to nevidím. Máme tady stoleček, ano, jo, ten jsme si nechali už na točnou dělat přímo od truhláře na míru a ten jsme si sem sebou vzali, protože je nás hodně, i když Filip už je s náma míň, ale když tady trávíme Vánoce s naším tchánem, tak je nás pořád u stolu krásných, bylo 5, 6. A potom tahle ta lampa, jo, tak to si vzpomínáš, protože to je i tvoje srdeční záležitost. To je fakt nádherná. Když jsme si ji sem přivezli, tak byla dlouho v šuplíku a můj muž se neměl k tomu, aby sem přimontoval. Tak jsem jednoho dne vzala já kleště a sundala jsem tady ten původní lustr, který se mi nelíbil a tenhle ten lustr jsem provokativně dala sem na ten stůl a nebude se snídat do té doby, dokud to tam nebude vyset. Jindřicho. Tak naleju ti k tomu slivovičku a posnaž se. Takže už tady visí tahle ta lampa. Ještě něco jsi si sem vzala nebo zbytek už tady byl? Pomalinku jsme sem zase dováželi věci z Moravy, který jsem si tam odvezla z bývalého domečku, protože ten přesun sem opravdu byl během 14 dnů, takže jsme tady chvilinku žili v krabicích a já jsem se učila nějak tady s tím prostorem se naučit zžívat. Takže tahle ta komoda třeba, která se sem z mýho pohledu moc nehodí, tak stejně nebyla kam dát a v rámci toho, že tady málo místa, tak jsem se s tím smířila a vlastně jsem vzala jako takovou pohotovostní komodu, v který mám nahoře čelovky a čepice, tady mám věci, když jdou holky na tábor, tady mám lakové studio, pod tím mám ponožkový ráj a tak. Jo, a tady poslední šuplík jsou koňský věci. Takže koňský věci, protože holky mají koníka, takže když přijdou z koní, tak máme tady věci, které se dávají sem do šuplíku a které jdou dolů do sklepa, to jsou jako boty. Dovedeš si představit, když přijdou ze stáje, jak ty boty vypadají. Úplně ne, my koně nemáme, ale chápu, že je to pohotovostní prostě na chvilku. Taky se sem vešla pracovná, ta je tvoje nebo je Jindry? Jindřicha. Protože Jindra pořád je tím článkem v rodině, který má na starost všechny dokumenty a ví například, kolik dáváme zálohu za plyn a za elektřinu. Takové věci, které ty nepovažuji za užitečné. No, asi bych je měla považovat, ale prostě tak jsme si to v životě rozdělili. Já jsem si vlastně, napřed jsem si říkala, že bych měla vědět všechno, ale myslím si, že by mě potom praskla hlava, nebo zatím to tak je. A u nás v domácnosti, u rodičů to bylo taky tak. Máma měla na starosti tyhle věci a táta tam vždycky musel jim nasypat ty penízky. A pak vždycky řekl Pepínko, moje maminka je Josefa, vždycky Pepínko a ty hospodař. Takže opravdu máma vždycky musela všechno vědět, kolik zálohy a tak dále. To v naší rodině má celých 30 let Indra a doufám, že to po ně přebere Filip, abych to já nemusela někdy brát na sebe. Co ta červená? Ta červená mě se moc líbí. Je taková lakovaná. Takže je taková opravdová. Já teď kluci vstanu, jo. Cokoliv jde na ní vidět, jo. Cokoliv, kde sáhnete, tak by to potřebovala přileštit. Prosím tě, pojď se posadit, ty paní uklizečko. Vypadá hezky. Když jsme si prohlíželi první fotky na internetu toho interiéru, do kterého bychom jeli, tak já říkám, mně se to strašně líbí. A myslím si, že i dominantou, potom vám to ukážeme, je to schodiště, které mě taky jako uchvátilo při tom prohlížení těch fotek. Takže mně se tahle kuchyni líbí. Nevím, jestli bych si vybrala, ale když jsem ji takhle dostala na servírovanou, tak jsem se s ní zžila. A to schodiště je takovým ústředním, si myslím, motivem tohohle toho domečku. Jo, jo, jo. Chato domečku. Nahoře se spí, všichni mají své místo, Filip ne? Filip už
Ale jo, když jsem přijel, takhle, já to víš, Sofinka, Sašenka, Filip. Sofinka si přála už mít svůj pokojíček, ale pořád se stotožnila s tím, že se bude dělit s Alex. Do toho si Filip našel Zuzku a on se to vyřešilo. Takže Filip je částečně u Zuzky, jo. A když sem přijede domů, tak mu Sofie vyklidí jeho pokojíček, jde si pokorně lehnout Alexandře, ale vlastně je šťastná, že když Fíla už má svoji slečnu, že jí zbyl jeden pokoj. Prosím tě, co ti tady fakt chybí? Přiznám se, že mi tady chybí ta regenerační část, protože na starý kolena holka skáču ještě víc, než jsem skákala na ty mladý kolena. Jo, takže teď opravdu cvičím denně 3-4 ostrý hodiny a když přijdu domů, tak jsem byla zvyklá si dát vanu nebo si zajít rychle do sauny, což jsme vlastně všechno v tom původním domečku měli. A to jsem vlastně říkala, že jsem tam měla všechny regenerační věci, třeba v létě bazén. To nebylo jako úplně pozlátko, to bylo opravdu jako věci, které já jsem ty své práci potřebovala. Pro svoji práci, no. Přesně tak, jak někdo potřebuje pohodlnou židli a třeba kvalitní klávesu, tak to neužiju moc, ale ta vana holka tam mi chybí. No, ty máš doma vanu? No už ne. Jej, už jsem si říkala, že já bych ti řekla jako přijeď. Ale už ne, jsem po rekonstrukci jenom sprcha. Aha, no tak ty mi taky nepomůžeš. No nic, já si nějak. Já se někam pozvu. Já ti držím palce, aby si se brzy z té své vany dočkala. A děkujeme moc za pozvání. A já za to, že jste přijeli. Hanka Kynichová.